Kdysi dávno kdesi daleko vznikl nový svět, ve kterém bylo 9 galaxií. V první galaxii nic, v druhé galaxii nic, ve třetí galaxii nic, ve čtvrté galaxii nic, v páté galaxii nic, v šesté galaxii nic, v sedmé galaxii nic, v osmé galaxii nic, v deváté je 9 planet, na první planetě nic, na druhé planetě nic, na třetí planetě nic, na čtvrté planetě nic, na páté planetě nic, na šesté planetě nic, na sedmé planetě nic, na osmé planetě nic, na deváté je 9 kontinentů, na prvním kontinentu nic, na druhém kontinentu nic, na třetím kontinentu nic, na čtvrtém kontinentu nic, na pátém kontinentu nic, na šestém kontinentu nic, na sedmém kontinentu nic, na osmém kontinentu nic, na devátém je 9 států, v prvním státě nic, v druhém státě nic, ve třetím státě nic, ve čtvrtém státě nic, v pátém státě nic, v šestém státě nic, v sedmém státě nic, v osmém státě nic. V devátém státě je 9 krajů, v prvním kraji nic, v druhém kraji nic, ve třetím kraji nic, ve čtvrtém kraji nic, v pátém kraji nic, v šestém kraji nic, v sedmém kraji nic, v osmém kraji nic, v devátém kraji je 9 okresů, v prvním okresu nic, v druhém okresu nic, ve třetím okresu nic, ve čtvrtém okresu nic, v pátém okresu nic, v šestém okresu nic, v sedmém okresu nic, v osmém okresu nic. V devátém okresu je 9 okrsů, v prvním okrsku nic, v druhém okrsku nic, ve třetím okrsku nic, ve čtvrtém okrsku nic, v pátém okrsku nic, v šestém okrsku nic, v sedmém okrsku nic, v osmém okrsku nic, v devátém okrsku je 9 měst, v prvním městě nic, v druhém městě nic, ve třetím městě nic, ve čtvrtém městě nic, v pátém městě nic, v šestém městě nic, v sedmém městě nic, v osmém městě nic. V devátém městě je 9 čtvrtí, v první čtvrti nic, v druhé čtvrti nic, ve třetí čtvrti nic, ve čtvrté čtvrti nic, v páté čtvrti nic, v šesté čtvrti nic, v sedmé čtvrti nic, v osmé čtvrti nic, v deváté čtvrti je 9 ulic, v první ulici je nic, v druhé ulici je nic, ve třetí ulici je nic, ve čtvrté ulici je nic, v páté ulici je nic, v šesté ulici je nic, v sedmé ulici je nic, v osmé ulici nic. V deváté ulici je 9 budov, v první budově nic, v druhé budově nic, ve třetí budově nic, ve čtvrté budově nic, v páté budově nic, v šesté budově nic, v sedmé budově nic, v osmé budově nic, v deváté budově je 9 pater, v prvním patře nic, v druhém patře nic, ve třetím patře nic, ve čtvrtém patře nic, v pátém patře nic, v šestém patře nic, v sedmém patře nic, v osmém patře nic. V devátém patře je 9 bytů, v prvním bytě nic, v druhém bytě nic, ve třetím bytě nic, ve čtvrtém bytě nic, v pátém bytě nic, v šestém bytě nic, v sedmém bytě nic, v osmém bytě nic, v devátém bytě je 9 pokojů, v prvním pokoji nic, v druhém pokoji nic, ve třetím pokoji nic, ve čtvrtém pokoji nic, v pátém pokoji nic, v šestém pokoji nic, v sedmém pokoji nic, v osmém pokoji nic. V devátém pokoji je 9 skříní, v první skříni nic, v druhé skříni nic, ve třetí skříni nic, ve čtvrté skříni nic, v páté skříni nic, v šesté skříni nic, v sedmé skříni nic, v osmé skříni nic, v deváté skříně je 9 polic, v první polici je nic, v druhé polici je nic, ve třetí polici je nic, ve čtvrté polici je nic, v páté polici je nic, v šesté polici je nic, v sedmé polici je nic, v osmé polici nic. V deváté polici je 9 šuplíků, v prvním šuplíku nic, v druhém šuplíku nic, ve třetím šuplíku nic, ve čtvrtém šuplíku nic, v pátém šuplíku nic, v šestém šuplíku nic, v sedmém šuplíku nic, v osmém šuplíku nic. A v devátém šuplíku je žvíkačka.
Třikrát sláva. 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 Sláva.